Short people got no reason. Short people got no reason. Short people got no reason to live. No reason. They got little heads, little hearts. They walk around telling great big lies. They got little noses and tiny teeth. They wear platform shoes and their nasty feet. Well, I don't want no short people. No. Don't want no short people around here. Short people got nobody. Short people got nobody to love. They got little baby legs, they stand so low. They got a big head lock just to say hello. They got little guys, they go beep beep beep. They got little voices going beep beep beep. Well, I don't want no short people. Don't want no short people. No, don't. Don't want no short people around here. Short people are just the same as they used to be. Short people are fools such as I. No men are bad as old reason to live. No reason to live. Short people are just the same as you and I. Short people are so wonderful. It's so wonderful. It's so wonderful. It's so wonderful. It's so wonderful. Znovu se setkáváme při první večeru Schumpeterských nocturen. Já to možná nazývám takový nějaký festiválek, ale možná je to přehlídka, nebo možná je to takový nějaký letní zastavení. To bych byl asi nejradši, kdyby to bylo letní zastavení, při kterém spočineme v těch horkých dnech, dlouhých dnech, protože máme krátkou noc. A tak každý očekáváme v těchto letních dnech něco nového, něco překvapivého. A mně se podařilo do Šumperka pozvat tady tento krásný sbor. A vždycky těleso, které tady vystupuje, má nějaký vztah k Šumperku. Ať je to i legáto z Brna, tak taky má vztah k Šumperku. Je to v osobě Evičky Maturové, která je dlouholetou zpěvačkou šumperskojického sboru. Se mnou pracovala potom v tom našem šumperském vánočním sboru a orchestru při každoročním provedení Rybovky. Ale prostě je to zpěvák tělem a duší. A má takové krásné přátele, který, jak jsem si všiml za těch pár minut, co jsme tady byli, jsou muzikou pro dosti. Takže se těším na to, že neosloví jenom mě, ale že osloví i vás. A ještě jednou bych řekl věc. Pokaždé, každým rokem se najde pár jedinců, který se ptá, ty Vítku, proč se tam pije to víno? Já si myslím, že to všem jasný, já nevím, jak se tady lidi ptají, že je to nocturno, krásná, teplá noc před námi. A já bych na to asi takhle odpověděl, prostě, aby nám bylo dobře, protože to patří k té atmosféře. Ale já bych to řekl prostě, a tak jsem tentokrát si nevzal žádný citát o hudbě, ale vzal jsem si citát o víně. Je to taková krásná knížka od Bela Hambase, Filozofie vína, průvodce po novém světě. Nevím, jestli znát. Pokud ne, tak si ji kupte, ale není k sehnání. A tak vám z ní ocituju. Kdy pít a kdy nepít. Pití vína řídí se jediným zákonem.
kdykoliv, kdekoliv, jakkoliv. Vážné roční době vážnému člověku a vážnému národu dostačuje. V současnosti se však tohoto zákona bohužel hrubě zneužívá. Dostekl jsem sem, že kdo si seděl za krásného letního soumraku v altánku, pil víno z hory svatého Jiří a k tomu četl noviny. Kdybych to neviděl z pramene, o jehož věrohodnosti nelze pochybovat, byl bych přesvědčen, že je to pustá lež. Vždyť letní soumrak v altánku a s tímto vínem patří mezi posvátné chvíle v životě člověka. Tehdy je třeba pokryt stůl žlutým a růžovým obrusem, na něj postavit vázu s květinami, cíniemi či slunečnicemi a číst některého z velkých liriků, Pindara, Danta či Kýce. Kdo není schopen rozpoznat slávu takové chvíle, je pro mne ztracený člověk. Pití vína nemá žádnou zvláštní můzu. Přesto však správně pít umí jedině ten, kdo byl můzami vychován, kdo čte soustavně básníky, kdo, pokud hudbu sám přímo neskládá, alespoň poslouchá, kdo se těší z krásných obrazů. Takový člověk dokáže nalézt ten pravý čas pro práci a odpočinek, na procházku, hovor a čtení, a je on ví, že lásku a víno kdekoliv, kdykoliv a jakkoliv. Přeji vám pěkný večer. Oktet z Brna, nebo sešli jsme se v Brně, ale pocházíme z různých koutů Moravy. A naší radostí je zpěv a naší radostí je taky objevování hudby z různých koutů světa. A první píseň, kterou jste slyšeli, je z Anglie. Jmenuje se Short People a je v aranžmá známé skupiny King's Singers a zpívá se v ní o malých lidech. Zpívá se v ní o tom, že malí lidé nemají žádný právo žít, že jsou takový jako malí a zbyteční. Naštěstí se na konci písně dostaneme k dobrému ukončení, že malí lidé jsou také lidé a že svět je vlastně krásný. Tak to byla první píseň. Ještě než řeknu, co zazní dál, tak bych vám jenom rád řekl, že tamhle vzadu u vína je kasička. Kdo ještě nepřispíval, tak nemusí smutnět, protože my na našich koncertech máme takovou hezkou tradici, že místo vstupného dáváme výstupné. Abyste nekupovali zajíce v pytli, ale abyste se nejdřív podívali na toho zajíce, jak hezky vypadá, jak mu to zpívá a tak dál. Takže další píseň, protože o co víc máme v hlasivkách, o to méně máme v hlavě, tak máme takový pomocný papírek. V další písni se přesuneme do Švédska, k neméně známé skupině Real Group. Zaspíváme vám píseň o slovech, o tom, jak jsou slova mocná a to všechno dokáží. Words, a letter and a letter on a string will hold forever humanity spellbound. Words, possession of the beggar and the king. Everybody, every day, you and I, we all can say words. Regarded as a complicated tool, created by man, implicated by mankind. Words, obsession of the genius and the fool. Everybody, every day, everywhere and every way. Oh, words, find them, you can use them, say them, you can hear them, write them, you can read them, love them, fear them. Words, transmitted as we're fated from the start, received by all, and we're sentenced to a life with words, impression of the stupid and the smart. Everybody, every day, you and I, we all can say words. Inside your head can come alive as they say, softly, loudly, modestly or proudly, words. Expression by the living and the dead. Everybody, every day, everywhere and every way. Oh, words, find them, you can use.
can hear them, write them, you can read them, love them, fear them. A vzali jsme tu původní úpravu a tady náš Matěj Otruba to upravil pro osmihlas.
Tak, modlit bazánu. Danzerà, rasse, libete, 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 libete
se de fumam profite de moment sali praveli papone. Myšlenka je taková, že ten buben, který v celé písni hraje, se ozývá skrz to krásné údolí a připomíná jim tlukot srdce těch zemřelých. Protože ti zemřelí, vlastně, i když odešli, tak určitým způsobem jsou tady s námi pořád.
myslím, že tato myšlenka je univerzálně přenosná, tak si můžeme u té písně třeba zapsat. Makči tam buj, kam spela ebi mam piwa, hoka imo, ta hom ta ni ka I ta I, giwe me I ta I, nam ka ya ya muni e wajitse, nam ka ya ya muni e wajitse. Makci tambui am pigili, makci tambui kan spewa ebi mam piwa, oka imo, ta on ta ni ka I ta I, giwe me I ta I, nam ka ya ya muni e wajitse, nam ka ya ya muni e wajitse. Ve švýcarském klášteře. Ten text je velmi lirický a ten význam nám zatím vlastně moc není znám, ale víme, že se v něm objevují takové mystické bytosti jako jednorožec, hydra, krokodýl a pelikán. No, já jsem si na náš minulý koncert zkoušel udělat srandu a dát ten text do Google překladače. Tak už si to nepamatuju celé, ale že tam byla jedna krásná pasáž, kde se zpívá Aleluja, zpívej umírajícímu jehněčí. Tušíme, že ten originální význam byl asi někde jinde, ale unikorní z kaptivátu. Venator lacreo, palo servet sese vatus, medicatur
sanctiatus venero qui pereo. Alleluia, cante anno buoni gentili, alleluia, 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 angite, alleluia, proite, leoni vincenti. Pelicano vulnerato, vita redit pro peccato, nece stratis misera, poste vices feste sosta, con crematur perpetusa, magro cosmis celebra. Alleluia, cante, anno mori gentili, alleluia, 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 angite, alleluia, proite. Ad crocodilum estis privat negatilum, idrus intrat crocodilum estis privat negatilum, estis privat
eternal, la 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 la, flesh eternal, hide eternal, hide eternal. La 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 flesh of the flesh of the flesh.
Na coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now the coconut nut is a big, big nut, but it's delicious nut. It's not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree from the cocoa palm family. There are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family. All you need is to find the coconut man. If he comes to the tree, he gets the fruit free. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree from the cocoa palm family. Coconut, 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 coconut. The coconut bark for the kitchen floor. If you save some of it, you can build a door. Now the coconut trap, do not throw this jump. If you save some of it, you'll have a second floor. The coconut wood is very good. It can stand 20 years if you pray it would. Now the coconut root, to tell you the truth, you can throw it or use it as firewood. The coconut leaves good shady keeps for the roof, for the walls, up against the east. Now the coconut fruit, same our relatives, they put cannonball up against the thieves. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit. Of the cocoa tree, of the cocoa tree, from the cocoa palm family. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now the coconut nut is a big, big nut, but it's delicious nut. It's not a nut. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now the coconut nut is a big, big nut, but it's delicious nut. It's not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree from the cocoa palm family. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree from the cocoa palm family. It's the cocoa fruit. Of the cocoa tree. From the cocoa palm family. Bravo! You love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps. A million times I've asked how, and then I ask you all how. Make your mind up, well then get started. I don't want to wind up in part, broken heart, broken heart. So if you really love me, say yes. What if you don't need one of this? And please don't tell me. If you can make a mind up,
Say yes.